Slétněme z výšin na architektonickou zem. Dnes se vlastenecká dítka občerstvíte jak z pramene. Spítka, již je toho plná moje mysl. Tedy litomysl. Ale litomyšl. Co máme zatím dělat? I jaké činnosti? Tužte si tělo, svaly, šlachy i kosti. A než vám tváře zrůžoví, setkáme se večer, já i vy. Máši. Jako náhlé zjevení působí Sokolovna z roku 1930 od šumně třebovského architekta Vojtěcha Vanického v jeho rodné vsi Sloupnici u Litomyšle. Velkorysý, velkokapacitní chrám pro ladnost těla. A my na křídlech sokolích přeskočme k další Sokolovně, tentokrát již litomyšlské. Hop, a jsme tady. Během dnešního putování nebudeme používat žádný hmotný dopravní prostředek, ale ve městě, naplněném kulturními činy, se budeme pohybovat za pomocí kresby. Stačí, abychom pouze naskicovali do kouzelného náčrtníku zamýšlený dům a síla uměleckého dědictví nás přenese na vytoužené místo. Jako třeba nyní. Ze Sokola do Sokola. Tento litomyšlský z roku 1925 od Wagnerova žáka Františka Krásného je elegantní a stále platný. Jako dobře provedený stoj spatný. U mnoha historických měst jako Litomyšl si minulost vystačí. A současnou architekturu jako bychom ani nepotřebovali. A my v této perle, která je navíc protkána stuhami životu českých osobností, se budeme paradoxně zabývat právě architekturou moderní. Ta zde nalezla velice přívětivý a na české maloměstské poměry až nevídaný přístav. V porevolučních 90. letech 20. století pozvalo vedení města pod ochranou rukou starosty inženýra Miroslava Brýdla do Litomyšle celou plejádu špičkových českých architektů. A tak bychom byli schopni vyplnit celou naši pouť pouze realizacemi z posledního desetiletí. Ale přece jen i historie počátku 20. století zde nadšeně a vlastenecky rozechvívá stavby z cihel a kamenů. V tomto městě, prosyceném velikány, se nám automaticky vybavují různé osobnosti. U Smetanova domu to budeme mít lehké. Budova plzeňských architektů Jana Šuly, Viktorína Šulce a Josefa Velflíka z roku 1905 byla dobovou akropolí umění s restaurací, ale především s divadelním a koncertním sálem. Chutná, žlutobílá poleva, secesní a historizující štukatury nás ve svých organických zákrutech přenáší z města do přírody. Na malované oponě rozehrává přírodní harfa tóny, které jakoby byly zrozeny z otevřených lesních studánek. Vždyť mládí má zde vždy své zastání. V Litomyšli hledí si vzdělání. Na vlně školství proleťme tři budovy. Začneme hned z čerstva. Ze stejné doby, jako již viděný Smetanův dům, je i původně dívčí, dnes integrovaná pedagogická škola od pražského architekta Dobroslava Hnídka. Pohleďme z grafity, je nejen zdejší zámek pokrytý, lunety a štíty v novorenesančních vlasteneckých fasádách. A uvnitř kuželky a pilastry štukatúrou bílou září. A děvčata zde kreslí již od září. A s takovouhle kulisou se jim
práce daří. A co nebylo dosčeno, a jen se tuší, ve školní galerii půda, vášnivý stínový dotyk, až rudnou studentům uši. Však i na sklonku 20. století připravili dětem v Litomyšli školský ráj. Město zaplatilo, ale navrhovali křivinka a burián. Jaj! Každá třída má nejen vlastní šatnu, ale pozor, i hrací kout. O přestávce se děti vyřádí a pak stišeny mohou učením klidně plout. Dobrý den. Dobrý den. Však v Litomyšli se věnují také zachování historie. Proto od konce 20. století tu restaurátorská škola spokojeně žije. Po kopiích opravovaných soch. Vraťme se ještě do první republiky. Naskok. Zemská škola pro odborná povolání od Karla Tymicha již přijímá konstruktivistickou dramatičnost a desítky výčnělků, úskoků, přes sebe kladených kubusů nám mohou připomenout obdobně tvarovanou, šumně navštívenou mladoboleslavskou průmyslovku od Jiřího Krohy. Tento totální avantgardista a později totalitní straník nás symbolicky nasměruje do neradostných poválečných 40 let. Rozmnožil i poškodil kulturu českou, přinesl poctu i úhonu rodnému městu, jež oceňuje dobré a zavrhuje špatné jeho skutky. Tento vysvětlující komentář ke kontroverznímu působení českého kritika Zdeňka Nejedlého, ministra Gottwaldovy vlády, lze použít na celý vývoj v úzkých mantinelech socialismu. V té době sice začali střed města škrtit do okolí rozlité panelové domy, ale na lešení, které se desetiletí točilo kolem zámku, se sešli restaurátoři, jež přinášeli do Litomyšle nové podněty a úvahy. A tak mezi restaurovanými renesančními sgrafity nacházíme záznamy a pocity sochařů Olbrama Zoubka, Zdeňka Pelcera, malířů Václava Boštíka, Stanislava Podhrádského a jejich mladších kolegů. I z tohoto kvasu těsně po revoluci vzešla touha přinést jedinečnému městu, pevně svázanému s historií, i novou současnou architekturu. Zde na zámku začneme nám z Benešova známým Josefem Pleskotem. Jeho objekt je právě ve výstavbě. Typický kostel sice v dnešním díle nenavštívíme, ale jeho duchovní funkci částečně přebírá spirituální prostor spravovaný hnutím IMKA, tedy křesťanským sdružením mládeže. Stejně jak je podstata víry vlastně velice jednoduchá, věřit bez příkras, tak i kaple z ateliéru Josefa Pleskota nás oslovuje svou pevnou, rafinovanou prostotou. Pět oken striktního řádu současné rekonstrukce prostupuje rekonstrukci jinou, barokní, od Františka Maximiliána Kaňky. A tak světlo vyvolává i dávné, ve staletími dotýkaném zdivu skryté melodie zde v pivovaru narozeného Bedřicha Smetany. Ne pouze jedna melodie váže dohromady Smetanu a Litomyšl, ne pouze jedna realizace se zde pojí s ateliérem Josefa Pleskota. Jak terénnímu zlomu přiražené Pražce působí obytné objekty z ateliéru Josefa Pleskota dokončené v roce 2002. Byty jsou přístupné z otevřených pavlačí a ke každému bytu přináleží sklep jako samostatně stojící objekt. Ve své pravdivé drsnosti nám evokují atmosféru z italských neorealistických filmů z poválečných let. Podívejme se, jak vypadají stěny, kde lze zažít současný sladký život,
sloupovým a krytým parkovacím stáním násvítá Dolce Vita. A hle tu, místní kuchařka, vlastenecká žena milá, Rettigová Dobromila. Ve dveřích nás paní Dobromilo asertivně zdraví odpadní svod. S osy, jak je lito, uhnul. Makrolonem prosvícené schodiště. A člověk by tu v zimě jak treska stuhnul. V jednoduchých materiálech perforovaný plech, beton, strofa, básnička. A v létě se tu člověk upeče jak do zlatova usmažená žemlička. A já furt. Minimální byt o ploše 60 metrů se skládá z ložnice, příslušenství a obývacího pokoje. Však kuchyňský kout tady taky je. Za prosklenou stěnou beton terasy. Raději bych se dívala ven a nebo do něj vykrojila formičkami různé okrasy. Zde lze nikým neviděn odpočívat či stolovat. Dala bych sem tují máslem pomazaný papír vypnutý na drát. Jako proti kapkám? No jistě, když vám tak do toho kafrám. O, tak já radši jdu. No tohle tady a tohle, no tohle to. Těsně vedle pleskota jsou jenom o něco mladší domy Viktora a Martina Rudišů. A z jejich staveb, kterou diváku chceš, pomohu ti s odpovědí. Vila Brokeš. Martin Rudiš dokončil v roce 1998 třípodlažní vilu Brokeš jako stavbu, která i v relativně těsném sousedství okolní zástavby dokáže svým do terénu zaříznutým, skrytým atriem navodit pocit nerušené intimity. A mně už zase došla slova Dobromila Rettigová. Takové stavby se dělají, to jsem si jistá, jen při velké hojnosti místa. Až stromy dorostou, člověk se tu bude cítit úplně sám. A co ten schnílý tráv? Pojďme dovnitř. Vás nad jedině zaujme velká otevřená kuchyně. A dejte to na kutánek. Smrže a lanýže vyndej ze spíže. Dej na nich podusit zvěřinu od čtvernožců, vraž do toho. A my zatím vystoupejme jak dým. Od krbu do výšin. Častokrát jsme překvapeni nenadále v prostorné, prosvětlené hale. A co nás nyní přiláká? Stavby, hruši a pelčáka. Za všechny aspoň jedna. Sportovní hala, jednoduchá bedna. Až triviální hmota budovy z roku 1999, obložená cemento-třískovými deskami Cetris, skrývá pod svým záměrně strohým kabátem hravé srdce pohybu a barev. Nepředvídatelný let sportovního míčku popisují v křivkách ukryté tvary malíře Petra Kvíčaly. Kdo se to tu přede mnou čile schová? Magdalena, Dobromila, Rettigová. A vám už nic neřeknu. Žádný kuchařský věn. Mám zrovna zápas s Váchalem. Nadával mi do knedlíkové tety a já teď nad ním vedu zatím o dva sety. A za hřištěm další barevné tribuny. Po papíru 2-3 posuny. A zimní stadion, velkorysý znělý tón. Další a další stavby dostáváme do vínku. Opět solo pro Buriána a Křivinku. Další z jejich zdejších realizací je dostavba internátu střední pedagogické školy.
Panelová budova internátu z 80. let dostala v roce 2003 mladší sestru ve tvaru písmene L. Takže mezi oběma vzniklo klidné atrium, ladně střežené sochou Arnolda Bartůňka Velká linie. Sem vede řada oken pokojů pro 120 studentů. Aleš Burian s Gustavem Křivinkou za spolupráce Jany Tvrdíkové dosahují jednoduchými prostředky velkých účinků. Perforovaná dělící stěna z neomítaných porézních tvárnic je adekvátním výrazem estetického a současně skromného studentského bydlení. Navíc z výtvarného důvodu půlené tvárnice jsou akusticky tišící. Cink a blask tlumící. A po dobrém obědě o slovo si říká káva od číšníka Jiříka. Ke kterému stolu chcete, pane architekte? Máme zde stůl Alois Jirásek. To ne. Božena Němcová. Tu jsem čet. Dobromila Retigová. Jsem přesycen. Víte, já bych si dal něco, nějaký krvák. V tom případě Bloody Mary. Ne, kdo v sebe alkohol lije, spálí si v mozku ganglie. Mám pro vás krvák. Dost divě psaný. A další zdejší literát a rytec s jménem bych příliš neváchal. Mystik Josef Váchal. Říkal jste architektura s literaturou? V jedno svázaný? V jedno škrába? Radíkovi s nožem vtrhne, obličej se seká! Zadržte! To je příliš krvelačná paseka! Světlem možno být i v tmě, ne však temnem ve světle. Halucinační váchalovská jízda nás zavedla až do absolutního barevného pohlcení. Zdejší zdi vyštafíroval Josef Váchal pro učitele Josefa Portmana v roce 1920. V 90. letech byly malby restaurovány kolektivem Látal, Látalová, Horálek, Turský a celý dům, stejně jako již navštívená restaurátorská škola, architektem Mikulášem Hulcem. A tak znovu nábytek z obrazy tvoří mistrovský mix. Estetický, expresivní, kubizující komiks. Nechte už těch pseudohistorických obluzenin, nelze v téhle čertovské bedince ukázat, čemu věřím. Kam vede nás další lustrajs? Na cestu dám vám sdružení místních kosů Čepici. Dýmice, vepředu je do špice. Děkuju. Nejlépe tlačit ti vlastní káru sám. Dnes je zde Váchalovské muzeum, Portmoneum. Ostatně téměř ve všech zákoutích Litomyšle se můžeme cítit jako v galerii. Dokonce i psi mají zde malbami a z grafity vyzdobeny své kotce. A všude nás doprovázejí sochy. Například od Olbrama Zoubka. Ty od roku 1999 v klášterní zahradě doplňují výsadbu stromů. A další stejné k tomu ve fasádě komerčního domu. A všude kolem soulad tu je. Staré se novým občerstvuje. Prostory oddělují rafinovaně jednoduché ploty. A zurčící industriální kašna. Další současnosti kóty. Nebo zábradlí a schody, které souzní s historií. Do litomyšelské mozaiky další vybroušené kamínky Buriana a Křivinky. A všude stojí, sedí a dívají se čeští velikáni. Třeba
Alojsí Rásek od Vincence Makovského z roku 1959. Nebo s námi dokonce sochy virtuálně popisují dvojhvězdy. Jako u pomníku českého vědce Zdeňka Kopala. Autor Federico Diaz. Počátek třetího tisíciletí. Ale zpátky na pevnou zem. Na Orbis Pictus, tedy svět v obrazech. Ano, Jan Amos Komenský, posel světla, ukrytý ve vizionářské plastice, představující jeho dílo od sochaře Alojze Meteláka z roku 1921. Ale spojení Komenský-Metelák ještě nekončí. Dekorativní mříž modernistického památníku z 20. let 20. století, rovněž stvořená architektem Alojzem Metelákem, je vzpomínkou na symbolické loučení českých bratří a Jana Amose Komenského s rodnou vlastí. Užijme si obrozeneckou náladu smutku, který musí zákonitě přijít po všem krásném, co jsme viděli a co musíme opustit. Prošli jsme téměř celou naší historii. Tóny vlastenecké písně se právě skrýlí. Slunce tu denně vychází a zapadá. Čechy rajská zahrada. Zamávejme litomyšly. Kdo jsme? Kam jdeme? Však odtamtud jsme přišli.